Dámy a pánové, než nám začne třetí třetina, tak dovolte, abych tady na ledě přivítal hráče pátých a sedmých tříd bílých tigrů, kteří jsou přátelé vítězové skupin Žákovské ligy. Tak kluci, děkujeme! Pojďme to tleskat! Tohle jsou naše hokejové naděje bílých tigrů Liberec. A poprosím kapitány obou týmů, aby se přijeli sevzdíský pohár s rukou předsedy krajského svazovního hokeje pana Josefa Helebranta a druhý pohár předává kapitán juniorského týmu bílých tigrů, který se přátelé umístil na 4. místě v České republice, Matěj Ksota. Tak já myslím, že juniorů můžeme zatleskat za krásné 4. místo. A kluci, děkujeme. Přejeme samozřejmě, ať se daří i v dalších letech stejně úspěšně jako letos. Pojďme ještě jednou zatleskat. To byly naši vítězové žákovských lig. Hoši, děkujeme. A samozřejmě jsou tam i holky, ano, správně. Tak ještě fotečku. Tak ještě jednou.